this is it, the big day. It's beautiful out there. What a lovely part of the world. I've got some time before I have to get ready. Já nevím. Jo, já jsem čekala, že třeba by to šlo otočit, jako řekně tam za to. Já nevím, to mě jako bude držet, jo, ale... Takže obruč. Ještě? Dobrý. A nech si ten solík. Malinko? Tak. I've got to stay up here and she's got to stay down there. Jednání obětavosti, ale i odpuštění. Everything in the future life will depend on your acting honestly and also on your forgiveness. Život sám se neskládá jen z mu radostných plných úsměvů. Your life, future life, will not consist only of smiles or pleasant.
I give you my soul.